Vítám vás u hry Ilex. Tak, naposled jsme skončili zde, co znamená u tajto lovce a jeho učeníka, který ztratil luk, ačkoliv ho má na zádech, což je dost zvláštní, ale OK. Samozřejmě já jsem od něj převzal tady ten úkol s tím, že mu ten luk seže... Oh, to jsou šípy. Wait a second. To nevidíte, jo, když tak. To nevidíte, nevidíte. No, nevypadá to, že by jim to vadilo. A tak jako tak po nás chce, aby jsme mu ten luk sehnali, co znamená, já teda až, ne, on říkal, že to je obehnaný raptorama, mám dojem, že říkal, že dnes se já vůbec k tomu do, jako, můžu to prorašovat a vyložit, oh, to je nějaká zajímavá ruda. Železné rudy, to nejpá jako moc železo. Takže já vyloženě potom, zkusím buď mě kolem nich nějak proběhnout a vyloženě to získat ten luk. A nebo vyloženě, počkáme, až budu mít na to level. Tak, já bych se strašně rád ohýloval, ačkoliv, tak nějak o tom přemýšlím, že by tady mohl mít postel a já bych se tam mohl vyspat, což by mi nějaký mohl doplnil, ty což. Železný šrot zakázáno. Dobře, jak to ti brát nebudu, kámo. Já vám to tady nechám. Jak to tady máte, tady se dá evidentně vylíz nahoru, což je fajn. Tenhle barák mi trošku připomíná Fallout upřímně, tam to má taky většinou strosek tak nějak vybudovaný, cesty a takhle. Takový hodně, hodně základní. Tak jo, dobrá, já se teda vyspím, já se to předtím uložím teda. Dáme si do rána, ať máme ráno, ono je tady asi evidentně úplně jedno, jaký je den. Tak, a mám plný healthy, což je fajn, což je hrozně moc fajn, co ajíčka, posunuli se nějak. No, ten tady furt sedí, ale tenhle tady nezaťoukává. Cože? Nezaťoukává, to je nový český slovo. Ty hřebíky do té zdi, takže asi tak. Já teda, co teďka udělám, tak možná asi je, že se vrátím zpátky do Golietu, protože tam chci odevzat ten úkol. A odevzat ten úkol, jak jsme vlastně našli... Ne, jak jsme zabili to to psance jsme zabili. Takže vlastně tohle bych chtěl odevzdat, to možná se tam teda asi rovno vydám. To je tady tohle, no. Co znamená, to bude asi nejblíž. Wait a second, ne, to není ono. To je Ray, to je někdo jiný. A kde to zakrabilo? To jsou ty, jasně, takže to bude někde tady, ne? Jo, tohle bych se chtěl podívat, kde to je teda. Tady jsi to našel, tady jsi to ztratil. No, říkal, že to je, myslím, tam doupětech. A že už by tam neměli být teda. Jo, tady, to je ono. Tak to moment, jestli je to tady, to zkusíme tam zajít, to by mě zajímalo. To by mě rozhodně zajímalo, takže já si to samozřejmě zase uložím a jdeme na to. Já jsem mohl pobrat, co jsem vzal, víceméně dost čípů, kolik jich mám, když jsme u toho? 50, to není zrovna moc. Tak jo, budu si dávat majzla a... jako jo! Doufal jsem, že nepotkám raptory, ale potkal jsem něco mnohem, mnohem většího. Což možná bude o dost smrtelnější. Já se teda takhle nenápadně obejdu, tady se podívám, jestli... Neviděl jsi mě. Proč jsi mě otočil a kouká na mě? Nejdeš mým směrem, rozhodně nejdeš mým směrem. Dobrý, on jenom si zařval, to je v pořádku. Tomu rozhodně nebe... Oh, tam někdo je? Já jsem původně myslel, jako, že to jsou nějaký pánové. A to jsou nějací, jako... Dalo by se říct, že pánové, ale nezrovna moc přátelští. A dávaj mě na jeden hit. Jo. Jo, dobře. Tady než se naučím, kam se pořádně vydat v této hře, to bude strašný. Jako jo, ono asi nejvíc zkušenosti i tak budu získávat z questů. To znamená, tohle by se opravdu měl zaměřit a dost možná jít spíš odezdat co nejrychleji ten quest a vykašlat se tady na nějaký lovení luku.
Tohle asi zase vezmu. To ještě něco je. Jo, ten už mě viděl. Fuck it. Já jsem tak nějak jako doufal, že... Dobrá, kašu na... Tohle sem vůbec nepolezu. Sem vůbec nepolezu, tady ty potovery jsou evidentně až moc silný. Takže... Jo, tam je nějaký doupěk, kam... Sem nelíst, dobrá informace. Požen teleport, to bude jistější. Dobře, takže pro Lux se evidentně vydám opravdu, až budu mít trošičku vyzkušeností, řekněme. Dost možná, až budu mít opravdu nějakou tu plazmovou zbraň, protože takhle se tam evidentně nějak extrémně dobře nedostanu. Takže na tohle já kašlu zatím, loveckou ztrátu. Ale my chcem... Jo, tady vlastně ještě nějaký ten konvertor a my chceme tohle. To víš, jo. Takže já jdu teda za tím strážným, co mě dal tady ten úkol. A když už jsme tady, tak já dost možná si to tady zkusím ještě projít. A vyloženě se podívat, jestli tady někde nenajdu ten alchymie. Upřímně jsem se nedíval, nedíval jsem se nikde na internetu nebo tak. Je, kde se tady vlastně nachází ta alchymistická věc. Jako tady přímo, a fotovala escape. Jako přímo tady vyloženě alchymie, myslím není, jako že bych to dělal změnu, to bych kecal. Ale myslím, že tady někde by měl být vyloženě nějaká alchymistická, prostě nějaký stolek nebo něco takového, kde se míchají ty tyhle tvary. A možná se tady ještě podívám po městě, co tady najdu a nenajdu, přece jenom to prolezí celý, nemám. Tak. Yes. You don't need to worry about him anymore. So, well, that's good. Thank you from the berserkers. Having that outlaw hanging around Goliath wasn't good for anyone. Here, take this as thanks. Your work shouldn't be for nothing. Zrušeno. No já jsem měl tu možnost vyloženě to vyřešit trošku jinak, to je pravda, každopádně já jsem na to neměl ten potřebný skill, abych to vyřešil trošku jinak. Takže asi tak, no. Jako je evidentní, že tady ten strážný, nebo ona není strážný, co ty seš vůbec? On to je, no tak, dost možná nějaký strážný bude, každopádně on to, že jo, on... To je asi evidentně taky nehraje úplně čistě, když tady vyloženě obchodoval s psancem, ale chtěl se toho zbavit, zbavil se toho, nebo minimálně do psance, takže tímhle je to vyřešený. Tak. Dobrá, takže tady nic evidentně už není, takže já se tu teda podívat po tom městečku, tady trošku ještě po tom Golietu, jestli tady nenajdu něco, jako fakt vyloženě, něco prostě. Ten tady spí. Jak vyskočil z té postele, já jsem se tak lekl. Dravíčko, jo, tady je hospoda, ok. Sem zavítáme až zase časem. Takže tady jsem prolezl veškerý baráky, co tady byly. Asi jo. Jo, to víš, že to hodím do jámy, to ví, jo. Jo, tady už jsem byl, že jo, jasný. Dobrá, tak to zkusíme si tady trošku dolů. Já si ale myslím, já teda nechci kecat, já jsem viděl jedno video, je pravda, že jsem viděl jedno video, ale tady jsem nikde. Ale to si možná pletu. To si možná pletu. No, tady nevypadá, že by něco bylo. OK. Jo, to je do té balisty, já jsem si říkal, ty vole, to je obří. To musí být zábava to nabíjet. Hele, to je další kytička, tohle mi dej. Trolley list. Tak. Co je tady? Nepozvala jsi mě, ale tak jako dívám se tady, kdo, co tady máte pěknýho. A to vy tady jako takhle bydlíte, tak jako tři slečiny, nechcete nějakého chlapa do baráku. Hej, ale mohla by se uhnout třeba, to by bylo docela efektivní. A já u toho udělám rol.
Mluvit jsem se ještě nenaučil. Jo, ty si dáš co? Because unless we get help, I don't know how we're going to keep feeding the people we've already got here. They are supposed to be able to conjure stuff up with their magic, but can they do that with supplies? Can they magic up the food we need? No, they can't. Vyčarované zásoby, zase mi, že máš nějak blablabla. Magic up supplies. Mana, spells, magic it up, whatever you want to call it. Work here might be quite hard, physical labor, but it's supposed to be balanced out with magic. But where is the help that I need? But then, what does magic do for me when I'm hungry? In any case, I won't let myself be deceived. Even if our magic can protect us from what is out there, it is no replacement for a full stomach. You don't put yours last week? Your door needs supplies. Eardor. Oh, jo, vlastně tam ten dole, yes, ten týpek. He's not had any supplies for a while, but he will have to wait. He can forge in the forest. The people here can't. I promised I'd get him supplies. I'm not responsible for your promises. I have a whole town to feed. Takže ona vyloženě tady je zase nějaká vyloženě zásobička, nebo prostě tady spravuje jídlo pro celé město. A jestli mu nepomůže, tak zemře. Then he's not much of a cultivator, is he? Everybody's up against it. Everybody needs supplies. Everything I've got here has already been assigned, except for a load of bread I had to throw out because no one picked it up from the baker until it was too late. I mean, what use is moldy bread? For the one of a few men, we waste resources that we're already short of. No, musím dát tu možnost, že bych to od ní koupil, což jako. For now, I'll get someone out there with better supplies when I can. But honestly, I can set up 4 other supply runs to other people in the time I can get someone to him. Until all this is sorted out, I've got to put my supplies where they'll do the most good. Mhm, dobře. What do you have to trade? You can take a look at our stock. The selection is more limited than I'd like, but it's what we have. Of course, if we weren't besieged by outlaws, albs, and we're still pen-pushing bureaucrats, I could offer you more. Tak. Potřebuji lepší zbraně a zbroj. I need better weapons and armor. I can't help you there. You can only get that sort of thing from our blacksmith. No, samozřejmě. But he'll only sell to berserkers. And even if you're a berserker of the right rank, he will make sure it costs you. How much? A good few shards for sure. But if you've worked your way up through the ranks to be eligible, you should have earned a lot on the way. And the more hands we have working in Goliath, the more chance I have of getting the help I need. Tak, takže to bylo, musí přece blablabla. Tohle nemůžu to, bože. Sounds like you have a problem. Oh, I wish it was only one. But let's start with the Ison clan promising me regular deliveries from the Valley of the Damned and then failing to get them for me. It's time Master Thorold returned from his retreat to put this right. But like everyone else, it seems like he has plans greater than, say, making sure everyone gets fed. If we don't get that food, we'll be living on hope and fresh air. Then why should you care if our warlords don't? Určitě pomůžu. Já se potřebuji dostat někam vejš, abych sakra získal tu armor a zbraně. Can I help? You? Well, not one to turn down that sort of offer. My only motive is to keep people fed. If I'm going to achieve that, I need someone to talk to Angrim. I need someone to persuade him how serious the situation is. These warriors seem to think that fighting is the only thing that matters. But let's see them try fighting when they've not eaten for a week. Can you tell Angrim that's how bad it is? That if we don't start getting boxes of supplies, then the only thing he'll have to eat is boxes. Okay, all to be sure.
Where can I find this Master Thorold? The Pilgrim has been gone for so long, I'm not sure anyone knows where he is. He announced that he needed to go into retreat for some higher purpose, and that was it. You left. All we know is that his leaving had something to do with Elix and Mana. But what exactly? I don't think anyone knows. I will speak to Engram for you. Thank you. My hunters are doing their best. But we can't get by without those food supplies from the valley. Tak jo, takže naučil jsem se, ne, naučil jsem. Získal jsem novou misi. Co ty mě můžeš naučit? Takže to mě můžeš, zkušený lovec, knihomol, odborník, smlouvač. Pokud si ti poskytnout lepší, poskytnout slevu, bavěrovodnosti. To je spousta zajímavých věcí a spousta potřebných bodů a sakra vlastností, tak to nic. A ještě jsem se dostal k tomu obchodu, ale. No, nemám charisma. Takže, koupit, co ty prodáváš? Takže podívám se na zbroj. Evidentně nemáš vůbec nic, tmavozelenou plátěnou kápí. To mi moc nepomůže. Potom, tady máš jednoruční zbraň, sekiru. Za 600, která dává 30 zranění a hasák. Hasák dává méně zranění. Já mám tu sekiru, která dává 22 zranění. Tady každopádně bude potřeba síla a obratnost. Odolnost, pardon, odolnost. Takže tohle, jako já přemýšlím furt, jestli bych do toho měl jít nebo ne, každopádně, ono když se to podívá. Ona nenadává, když to vytáhnu, myslím, ten inventář. Já kdybych chtěl použít třeba tu zbraň kleriku, což bych chtěl asi nejvíc, tak potřebuji obratnost a sílu. Já stejně do toho asi budu investovat, protože ono to vypadá, že tady ty střelné zbraně jsou vyloženě na to. Obratnost mám 25 a síly mám 10. Já se jenom v rychlosti podívám, jak to teda tady mám s těma zbraněma. A tady vyloženě potřebuju obratnost 50 a sílu 35. No, takže já si můžu akorát tak, když si zvýším po 5 každý, tak tím nic neskazím. Tak jo. Zatím budu investovat tady vyloženě do toho. Ještě teda jedna věc. Už nadává, tak. Tak, tady můžeme dát, já už můžu vlastně toto okrádání si vyloženě odemknout, takže, jo, a na to potřebuji vlastně, to už jsem mluvil minule, že potřebuji na toho trenéra, výrobní trenéra. Takže vyloženě já budu muset najít, to udělám roll, to se běžně dělá. Takže našli jsme nějaký další obchod s tím, že, vyloženě trenér charizmatu. Tady je nějaký durán, obchodní se zbraněmi a mistr kovář. Obchodní se zbraněma. Tak jako to k tíhle městě nic neprodaj, protože já tady nejsem u nich. Nejsem tady ten berserker, no, zatím jsem vyloženě jenom náhodný známý. Takže já se tady podívám ještě dál, co tady vyloženě ještě jsem mysnul. Tady mají krásné jeskyně tady pod celým tím městem, to je fajn. Tak, brknu tady. Vodopády tady mají úžasný. Tak, jinak nám dal samozřejmě quest, aby jsme tady promluvili potom s nějakým... Tohle bych se asi mohl rovnou podívat, kde to je. Jestli jsem schopný to vůbec splnit. Kýlu nebo ne? Poslední výchlep byl vyhozen a vypadá nepoživatelně, okej. Jo, to já můžu schránit ty bochníčky, anebo tady tohle. Tohle kde? What? Jo, tady to je. Já jsem pořád trošku zmatený z těch questů, oni totiž se tady jsou takový... Já nevím, já jsem zvyklý ze Skyrimu na ty questy, které tam jsou vyloženě vedlejší, ty se potom řadí vyloženě, jakoby nestakují se, nemusí se takhle to, jo, nemusí se takhle, jakože vyloženě tady máme jeden quest, který navazuje na ten další, ale, jako,
To by se krásně dalo strčit do té jedné záložky a já bych si to tady mohl všechno pročíst. Jo, oni to tady mají prostě z nějakou důvodu, to tady mají rozložený. Prostě nejsem na to zvyklý, no, to je celý. Tak. Tady je Cinda a tady je teda tady ten týpek, se kterým si mám potom promluvit. Takže on je přímo ve městě, což je fajn. Jo, takže vy tady akorát makáte, no. Takže tady si to moc nekoupím, co? Budu mít mokro botech. A tady už jsem byl, tady je vlastně ten strážnej. A tady má nějaký příbytky, takže to asi nic. Mě by zajímalo, kde se dá teda sehnat ještě ten trenér, který mi vyloženě vyučí. Je dost možné, že to ani nebude tady, jo. Že to nebude ani tady v tom městě. Ten trenér, ten výrobní trenér v podstatě. Pěstitel. Není nic, já se jdu teda podívat nahoru za, jakže se jmenoval. Sakra. Jako některý slečiny jsou tady celkem, no dobře, ty zrovna ne, ale některý slečiny jsou tady celkem pěkný, to se musí nechat. Ačkoliv ne zrovna čistý, podle toho, jak to tak vypadalo. Hele, ty jsi vypadal celkem zajímavě, asi určitě. Ty jsi kdo, ty jsi dělník, ok. A tady nic není, tady jsem byl v této části. No tady jsou balisty. A to je ta hospoda, že nad tím, ok. Hold of one recently, but then Hakon spotted it and confiscated it. Do you know how I can get hold of another one? And if you can get me one, can you get me, say, three? Are you insane? I don't know this man. I've never met him. Keep your voice down. I'm sorry, stranger. I've no idea what you're talking about. Trade? Me? I'm a solid, honest berserker. I don't know who told you what, but get lost before you get me exiled or worse. I'm going. Ala, co jsem to slyšel? There's a face I haven't seen before. Newcomer, aren't you? You have a problem with new faces? Problem? Me? Oh, I never have problems, only solutions. And I reckon we can solve problems for each other. What problems? Of the financial kind. The kind where I've got money I'm just looking to give away, and you have empty pockets to fill. I'm listening. I'll bet. You look like the listening kind. Except maybe being impaled up the unmentionables with a hot, rusty poker. But, and I'm getting to the point, here's me, right? A loyal and honest berserker. Someone who knows what's right, what's legal, and what's not. Then, there's a newcomer like you. Well, any newcomer has the potential to make honest mistakes when it comes to legalities. And if you did, then I, as an honest berserker, could help put such mistakes right in a way that earns us both elixir. Cože? Ty jsi právě nelegální zboží? Sounds like you'd get me into trouble. No. So, if you were to get your hands on rare, legally questionable items, I could, being a loyal berserker, take that trouble off your hands. Rare items? Rare is where the elixir is. You could spend your life dreaming of elixir, or spend your elixir living your dreams. Your choice. You're looking for rare items? I help people with problems. When someone discovers rare items that are legally questionable, I solve this problem without the need to take up the time of our busy official authorities. No fuss, no overstretching our legal authorities. It's much better for everyone. And all for the right price. I just do as any honest, loyal, law-abiding, practical berserker should do. To mě můžu naučit, to je dobrá. No samozřejmě. Ale máme tady to kapsáře. Výborný. Tak to se naučím. Jop. Pomyslí kapsle, které blablabla a... Ale jasně. To je fajn, takže tohle jsme se naučili. Nějaký to kapsářství, tohle se určitě bude hodit do budoucna.
páčení zámku, ale už vím aspoň u koho se to dá vyloženě naučit, to je fajn. Ještě třeba mám nějaký bod učení, ale úprava zbraní. Tohle by se taky mohlo hodit, asi taky náhodem krema. Nejsem na to dostatečně inteligentní, takže to asi nic. A evidentně už taky stejně nic, protože nemám na to staty. Tak. About these rarities. Yes. Čemiláček. What's the catch? Catch? What catch? You'll earn a handsome amount of elixir. Where's the catch in that? Do you take me for stupid? No, no. Stupid would only cause me trouble. Who wants stupid? Smart is what I need. Smart knows how to keep everyone happy. Smart knows how to keep the laws in perspective and turn a healthy profit. And I can see you're smart. Exactly what goods are you looking for? Me? I don't want anything, but I might know a few people in need of mature healing roots. Born the cultivator knows where they grow, and if you could persuade him to let you harvest them, then maybe I could persuade someone to give you elixir for them. And if I just give the roots to Born? You could, but then Born's not going to be as financially grateful as me. Meaning he'll pay you less if I have to spell it out. Mm-hmm. Do you need any other items? Well, there is something that needs acquiring and redistributing. You know the pit, right? Yes. Well, Yora, the guy in charge there, needs help collecting things with elixir in them. And here's you looking to be helpful. So, how about you help collect that stuff for him, then accidentally lose it on the way back? You want me to bring you things with elix in them? Well, truth be told, Yora really doesn't like that stuff. And I know people who love it. So, it would be winners all around. To je takový hajzl. Takový překupník, ty vole. Takže já vyloženě můžu tady, samozřejmě mám nějaký věci od kleriku a tak, který tady musím házet do té jámy, nebo další a určitě se ženem. A tady ten človíček dělá to, že on je vezme a prostě je prodá nějakým lidem. V podstatě už jsme jedno takového potkali, který po nás chtěl ty zbraně. A já nevím, no, jako ty kýtky budíš, když půjdu dát teda nějaký kýtky a vyloženě mu je dotáhnu, tak asi z toho nebude takový průser, ale... Tady ty věci, za a ty zbraně a tady ty věci si chci nechávat, to je ta první věc, a druhá věc, jako nevím. Jako je určitě lepší to vyloženě, nebo respektive je jasný, že když to hodím do jámy, do té skládky, co tady mají, tak je jasný, že z toho nic nedostanu. Přičemž tady ten Arik by mě z toho něco málo dal, takže je dost možný, že nakonec mu do něco přece jenom málo donesu. What's the rarest item you're looking for? Well, there is one thing, but it's a bit special. Tell me about it. Well, if you're sure, once we talk about this, you'll be committed. It's all about trust on this one. Just tell me. Well, you see, Ragnar, one of the big bosses here, has something of particular interest to me. A family heirloom. Eric Eisenfaust's sword. Who is Eric Eisenfaust? You've got to have heard of him. He was one of the greatest warriors ever to fight for the Berserkers. Eisenfaust is a legend here. Kids worship him. Warriors want to be him. Not Ragnar's either. Who knows how he got the sword, but it wasn't legitimate, trust me. Some say Eisenfaust was the real founder of the Berserkers, that he took Amrek's dreams and made them real. They say that 50 years ago, Eisenfaust destroyed an entire army of the cleric's fighting machines using just this sword. Load of Ald Hui, of course, but even so, with his name on the sword, it's almost priceless. Almost.
I'll give you a reasonably sized stack of Alexin for it. Okay. I'll get you Eisenfaust's sword. Your skills, my needs. What a beautiful business we do together. Já to vezmu ten quest, ale samozřejmě bohu ví, kdy se k němu dostanu. I'll get it for you. Then your reward will be waiting for you. Dobrá. Dobrá, dobrá, takže tohle já jsem vzal, ale říkám, než se k tomu dostanu, jestli vůbec to budu dělat, jo, to je ta další věc. Vzal jsem ten quest, ale nikdo neříká, že to musím udělat. Tak, kde byl ten spící pán? Kde byl ten spící? Ten byl tady, je? Ne, ten nebyl tady. Ten byl sám spící pán. Jo, to je hospoda, tak tady asi nikoho neokradu. Já si to potřebuji zkoušet. Vy jste mě to doporučovali v komentech, že tohle se bude hodit, že vyloženě, když tady budu okrádat lidi, že se tím dá, že se tím dá hodně vydělat. Nebo nějaký člověk o samotě, my jsme tady ukradli tohoto pána. Jo. Nevidíš mě. Nevidíš. Sakra, dobře. To jsem pokazil. Počkat. Nebo chyníček, ale... On mě viděl! Tyjo, to je navarány. On mě viděl! Jak mě viděl? Aha, takže já můžu mít na výběr jenom z jedné věci, takže on... Nebo většinou, když tam mají prostě více věcí, tak já můžu okrást... Mě by zajímalo teda, jak to mě detekoval. To by mě zajímalo, takže zkusíme to... A Ičko se rozhodlo, že půjde teda někam jinam tentokrát. Nevíš. Dobře. I'm sorry! Tak jo, takže já jsem si chtěl ale jít promluvit s někým jiným, že? Já jsem si chtěl tady promluvit s tím pánem, který tady dodává to zboží. Mě by zajímalo, ale kde byl ten... No, whatever. To, když tak najdeme nějakou osamocený troubu. Tak ho okradem. Není tady zakázaná. To se vám všem jenom zdá, tady nikdo není. Já bych chtěl v noci, když bylo všichni spát. Nevidíš je. Ne, počkej, to seš ty, to já nechcu. Já chci... jít někam asi vejš trošku, kde to je? Tady, okej, okay. Dostanu se tam prej po téhle cestě, na to bude někde nahoře. Tak, počkat. F5? A jo, počkej, no, já jsem zapomněl, že vlastně nepozastavuje hra, když tohle dělám. To prdele. OK, tohle vyšlo. Dobrý den, pane strážce. Rozhodně vám nezmizlo nic z kapsy. Tak to je fajn. Jenčko, že se to, no, říkám, no, to je zlozvyk z jiných her. Že se tady hra pozastavuje. Co je tady tohle? Šperháky, Takže ono dost možná, když jsem mu to vzal poprvé, tak on na mě zautočil, protože se zrovna otáčel. Nebo mě tam možná někdo viděl, někdo jiný, ale... To už je celkem jedno teďka. Tak. Co ty umíš? Ty tady tak stojíš jako... Jo, válečník. Tak ty to moc neumíš. A tak jako... OK, tady to pan je nějaký lord, či co? Co pak to tady má? Já se omlouvám, já jsem se chtěl jenom podívat. Jenom jsem se chtěl podívat, to je celý. Já hnedka vstál, ne?
I swear if security had been this lax in the days of Eric Eisenfaust, we'd all be clerics. What are you seeking here, stranger? Safety? A new start? Meaning? All those things can be offered to those who accept our laws. Co si zač? Who are you? My name is Angrim. It is my duty, along with the other warlords, to ensure the laws are kept and the Berserker way preserved. We offer protection to those from outside who understand that Edan is working to help Magellan. Stick to the laws, respect our ways, and you will find Goliad welcoming. Break the laws, show contempt and punishment will follow. You will have a fair chance here if you understand that. Okay. Postavme Cinda. Cinda sent me. Cinda? Is there another problem with food supplies? She hasn't received the resupply she needs and nobody seems to know when she will. Didn't Jorah sort this out? Or has his failure to fix things become my problem? What does Jorah have to do with this? Jorah was supposed to have sorted this out. Once more it comes back to me to resolve this directly. Then there won't be any more escorts for the deliveries. The last group I sent were killed by a troll. We haven't more men to lose that way. A já se samozřejmě můžu navídnout. A troll killed your men? Good men. I've fought beside some of them. Being eaten alive was not the fate they deserved. I'll not send more men to their deaths. We have scant enough as it is. Cinda will have to deal with this problem herself. Tell her it is time she called on one of the other clans for help. The Eisen clan will no longer risk lives for fish and meat. Ty jsi dobrý hajzel. Takže ten nám nepomůže. Prej nám nepomůže. Hele, víš, že ti baráku rostou kytky? Jako just saying. Tohle není určitě úplně v pořádku. Takže já se teďka můžu vrátit k Lindě. Cindě. Cinda jsme, ne? Nebo tak nějak prostě. A říct teda, že asi nic nedostane, no. Evidentně. Já jsem si to měl uložit předtím, než jsem udělal tady tu kravinu. Dobrý. Špatný, moc špatný. Dobrý. A já bych se rád dostal nahoru. Tak to je zachytný bod. Dobře. Já to nebudu celý obcházet. Tady musí být nějaký způsob, jak se dostat nahoru. Počkám, až se mi dobijou trysky a zkusím to znovu. Ona tady vidí přímo přede mnou, tamhle na kopičku. Tak tady by to šlo, pojď, dobrý. Počkáme a recharge. Dobrý je, že teda ty trysky se jako v pohodě recharge, jo, že to není nějak vyložený třeba omezený, nebo že by to snad žralo nějaký palivo, ale vyloženě stačí akorát počkat na recharge. Což já doufám, že to bude určitě tím časem vylepšovat a potom případně, že by se to dalo používat jako častěji. No. Oh, great, thank you. Someone who is prepared to do something. When will the deliveries come? Nedostanete. The men Angrim sent to the valley are dead. And is he going to send more? No, wait. Let me guess. We don't have warriors to spare chasing farmers. How does he expect me to get supplies if he can't? He's got a host of warriors he can assign. I'm one person behind a counter. Mohl bych tam zajít a... I don't think so. Na to jsem furt malý level. Is Angrim the only person you can ask? He's in charge of the Eisen clan and the Eisen clan are in charge of escorting my supplies. But you're right. Maybe it's time to speak to one of the other clans. If the Eisen clan won't help, one of the others will have to. Would you speak to Ragnar, warlord of the Hooded Crows?
Vlastne, že... Jasně, že jo. Tak jo, takže jdeme zase za jiným warlordem, který nám tady snad pomůže. Každopádně, já už to tady ukončím. Dali jsme si zase pár questů. Zjistil jsem, že jsou tady pořád celý potvory, na který jaksi nemám, ale fakt se budu zlepšovat v těch dovednostech, které mě potom odemknou a umožní. Já když o tom ještě tak rychlosti přemýšlím, tak já když se tady podívám, ne jsem, ne? Na ty schopnosti. Tady bych si ještě mohl zlepšit vyložit nějaký ty střelecký zbraně a tak, protože ono přece jenom, když se to vezme, tak já bych se to... já se tím vlastně zvýším ten damage u těch zbraní, jestli se nepletu. A tady jsme si zvyšovali, jasný. No, jde mě o to, jestli vyloženě samozřejmě schopnost má si navýšit potom nějaký ty schop... Nebo, jestli budu potom silnější s určitýma zbraněma, což asi jo. A třeba i s lukem nebo tak, a stejně potom, jak budu mít ty zbraně, tak budu to vlastně potom bude jedno, až budu mít ty střelecký přímý pořádný zbraně. Takže jo, takže já to tady ukončím. Já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, můžete hodit like, případně koment. Pokud ještě nemáte odběr a líbí se vám moje videa, můžete hodit odběr. A my se uvidíme u dalšího videa, případně streamu, takže zatím mějte a čau.